Čas 4.50, ty kluci si dávaj navrch. Ty kluci to fakt nepodceňují tu přípravu Novoveskou. Kuba, je pak tady vidět, kdo chce hrát. 2 kilometry nám převýšení, ty vole, dost. Jako všichni bojně, to je masakra. Lejtka na prasknutí. Říkej, že jsme bojně. Ty kluci fakt makaj. Já je... Jogging. Jogging.